Αλλά... Στο κολλάει να σάει να το. Καλά, jede mašinka, pozor, utíkej. A už se zastavila. Jsou tam schovaný. A už jedou, už jedou. Tururu. To je sešup, to je trysk. Tady jedou, jo. Prostě úplně bleskové jedou k zásahu. Projedou. Tady zase se jdu schovat do toho tunelu. To mají echtovní zvuky jako parní lokotka. Základní vlak číslo 175.02 přijíždí do stanice Ráten. Prosíme cestující, nestupujte na kolejiště.